200 metrech. Dojeli jste na místo určení. Místo určení je po vaší levici. Fakt existuje. Dojeli jste na místo určení. Místo určení je po vaší levici. Dobré, Milanci v autě. Krásné místo, čověče, na to u sloupku jeli. Super, to mě nenapadlo. Já jsem sice pomstu vezu, ale takovou. Dobré, asi budu muset čekat. Doufám, že chlapec nemá dlouhou výdrž. A počkám tu. Legendární místo toto, fakt, že jo. Už jsem tady 15 minut. Zatím to moc nevypadá, že by se to mělo zlepšit. Červená bunda slečny je pořád uprostřed, takže asi nesedí na svém místě. No, budeme čekat, nestrávil jsem tolik hodin v autě, abych to tu vzdal. Během průzkumu terénu jsem našel jehlý vozík. Všecko odpovídá. Odpadky, vozík, okolí sloupku. Protože se situace ani po půl hodině nezlepšila, respektive nezměnila. Já jsem zmrzlý, ale úplně neuvěřitelně. Tak zkusím zaparkovat přímo naproti nich, třeba je to trkne. Uvidíme.
že by nastartoval nebo já jim jenom zima budu pokračovat. Jo. Kurňa, hodinu jsem tady strávil. Teď se na sebe podíváme všichni. A mají z toho hroznou prdel, slečna rozcukaná, jak svině bude se za mnou otáčí. Ne, bude, co to bude tam za mnou, aby mohli pokračovat, ale čo měl jsem na ně? Možné toto. Ej, tak to říkám prostě. Oni fakt popojeli jenom za mě, abych je neviděl, abych se na ně nedíval. To není možné. Ta octa stojí tamhle. Ale furt je tu varianta normálně vystoupit, vycouvat a zastavit zase před nima. Tak to jo. To se povedlo. Ale jako já tady fakt nestrávím mládí. Tak to jo. Jako bál jsem se toho, že tu někoho potkám. Ale že se stane něco takového, to by mě ve snu nenapadlo prostě. Mně by ani nenapadlo, že se tu někdo může milovat na to, že udělají toto. Ale slečna dobrý výraz, to jo, to stálo za to. Akorát kurně jsme mohli popojet tak o kilometr, ne o 20 metrů, za mě. To bude taky určitě nějaký fanoušek. Oktávka černá stále čeká. Ti dva můžeme si jenom domýšlet, co se bude dít. Já si myslím, že od toho čeká, co udělám já. A já fakt nemám duše nic, co udělám. Jehla prostě pro někoho musí být úplně mega vzor. Situace se vůbec nějak nezměnila, ale mě už to nebaví. Jsem zmrzlý. Takže to nějak natočím. Bez ohledu na to, kdo mě uvidí a kdo ne. Stojím jak úplný debil, tady na křivo, úplně nelogicky. Tak se podíváme, co tam vlastně je. Aha. Bez tak nejsou první. Ty jo. Reklama, jehla, kdy vidět, že tady už to navštívilo fakt jako děsně lidí. Zase jehla. Boleslavská, dokonce Půchov, já jsem myslel, že jsou z nejdál. Zlínská. Tam jsem u ní dneska byl už. Vy jste věděli, že nekecám, fakt tam stojí. Protože se pání to pořádně nestříká.
auta jsou pořád na svém místě, cože jsem to tu vlastně udělal. Přidal jsem svou oblíbenou radiovou stanici, přidal jsem svůj kanál, to byl smajlík, než se rozpil, to bylo slovíčko fun, než se rozpilo, a moje mini lepka. A ti jsou tam pořád.